za vlčkou vločka z oblohy padá, chvilinku počká a potom ta je. Na staré sesli sedí pan Lada, obrázky kreslí zimního kraje. Ladovská zima za okny je a srdce jí má bílá nostalgie. Po mnoha letech teplé zimy dorazila do Bučovic i ta pravá ladovská. Příznivci zimních sportů si tak mohou přijít na své. Sněhu sice není moc a tak sjezdové lyžování těžko na okolních kopcích uvidíme. Lyžaře na běžkách v omezené míře. O to víc letošní zima přeje bruslařům. Zatímco na bučovických rybníčkách a ve vícemilickém biokoridoru musí spoléhat na denní světlo, v Čerčině zásluhou pouličního osvětlení využívají do pokročilých večerních hodin toho umělého. A tak zde probíhají hokejová utkání pouličních týmů, že by zde vyrůstal nový Jarda Jágr. A sotva jsme tuto reportáž dokončili, začal hustě padat sníh. Silnice u Holubic do Brna se stala neprůjezdnou, stejně tak jako Buchlovské kopce do Uherského Hradiště. Mrzne jak svině, 30 pod nulu, auto ani neškytne, hrudky se dělají v mogulu. Kolony aut, krok, sun, krok, bo silničaři ta jak každý rok, jsou překvapení velice, že sníh zasypal jim silnice.